Naše číslo 4 bude žena, o které jsem nedávno na internetu četl, že prý dokáže svléknout téměř každou modelku. Bude to velice talentovaná fotografka černobílých ženských aktů, převážně na klasický film, a zakladatelka projektu Feminissimo, Tereza Zdavle. Dobrý večer. Děkuju. Já bych se chtěla předem omluvit za svůj hlas. Já mám normálně blbý hlas, ale takhle blbý jsem dlouho neměla. Jsem přišla asi před 2 dny, bo úplně hlas, tak doufám, že mi budete trošičku rozumět. Jinak já mám ráda volnou tvorbu a snažím se ve svých fotkách dělat to, co mě baví. Tak tady to je třeba moje kamarádka, od které jsem dostala zadání, abych ji vyfotila k Vánocům pro jejího manžela. Tohle je další moje kamarádka, od které jsem dostala zadání, že bych chtěla vypadat tak trošku jako mrtvě. Tak jsme jeli do Itálie, kde jsem se jí tam nastylizovala, bylo to asi v 5:30 ráno. Zrovna vycházelo slunce a já jsem nechtěla, aby tam bylo moc lidí, takže to se nám podařilo. Tady je další moje kamarádka, která leží u mě na gauči, kde byla jedna jediná bodovka ten den zapnutá, protože já jinak fotografie nesvětlím, tahám holky a vůbec lidi tam, kde se mi to světlo líbí. Tak a tady jsem vám chtěla ukázat bobra, protože v dnešní době jsou bobři na vymření a oni se velice dobře fotí. Takže tohle to já fotím jako velice ráda a myslím si, že to je fotogeničtější než ty lisiny. Evička se jmenuje. Tohle to je moje kamarádka, které v té době bylo asi 50 let. Byla to šéfka na nějakém vojenském oddělení a měla pod sebou všechny takové ty vojáčky. To byla jediná paní, která měla tak pevný prsa, které vypadaly úplně jako umělé, ale byly opravdu pravé. A chtěli jsme udělat fotku, která by nebyla typická, tak jsem sundala svůj rolák a narval jí do toho a vystříhal jsem jí takhle díry. Roláky mám ráda. Tak a tohle už jsou klientky, já se snažím i klientky, aby mi nechávali volnou ruku, takže tohle je paní, která mi za focení platila a já jsem dělala takový cyklus focení v hotelu Evropa, tohle je další. To byl secesní hotel, který se momentálně opravuje, byl na Václavském náměstí a já jsem tam nafotila hodně fotek. Takže to jsou klientky, myslím, že tam bude ještě jedna dáma. Uvidíme. Ano, je tady ještě další dáma. To je stále hotel Evropa, byl to secesní nábytek, hodně starý, který bohužel, jako nevím, jestli se dochoval, protože ten hotel se asi před 5 lety zavřel a vím, že odjížděly kamiony plné těchto věcí a byla velká obava, že se to rozprodá a ten nábytek už se nikdy nenajde. Tohle je takový soubor všech mých klientek, kterým vlastně já se de facto živím. Ty holčiny dostávají takhle set fotek a z toho já žiju. Občas se mi taky podaří nějakou fotku prodat, což je taky fajn. Jo, a tohle je z volné tvorby, je to z cyklusu Grand Hotel, který jsem fotila na kinofilm, jinak já velice ráda fotím stále na film a zvětšuju fotky. A je to jedna z mých sousedek v Kounicích, protože já často si vybírám své sousedky a kolegyňky a známé jako modelky. A tohle je její maminka, takže to byly vlastně, to je jedna rodina z Kounicu Českého Brodu, kde jsem kdysi žila. A to byly opravdu 2 velice krásné ženy, nebo ještě jsou jako doteď. A nebaví mě oslovovat modelky v různých agenturách a profesionální modelky, baví mě jako holky, co jsou jako na ulici. Tohle je svatba. Jednou za čas, třeba jednou za 8 let nafotím svatbu kamarádce. To je jen tak, jako abyste si nemysleli, že fotím furt jenom nahé ženy. A tohle je projekt, který miluju teďka, ten mě také živí. A jsou to architekti, architektonické studio z Prahy, jmenuje se Quarta. A dostala jsem absolutně volnou ruku. A můžu si fotit, co chci, jak chci, kde chci. Občas se mi to nevejde do mého portrétního objektivu, takže já to fotím i mobilem. A firma je z toho tak nadšená, že z toho vydávají knihu. Jo, jinak pořádám fotoparty, to je pro
dvě až čtyři děvčata, jezdí tlupy holek buď za mnou do Českého Krumlova, nebo já za nima, tohle je zrovna v Berlíně. A říkáme tomu fotopárty, holky se tam většinou zlijou, já je u toho vyfotím a máme z toho všichni hezké vzpomínky. Tohle je z fotoateliéru Seidl v Českém Krumlově, kde mám tu čas, že mě nechávají fotit. A je to zrovna z jednoho workshopu, protože já mám tu čest, přestože neumím fotit, nebo fotit jenom tak jako nerozumím té technice vůbec, tak dělám workshopy a ty lidi učím jako fotit. Tak to je takový zajímavý, já se většinou od nich něco dozvím, co se týče techniky, oni mě často i překvapí. Takhle fotím portréty. Spousta lidí se pak jako hněvá, že tam nemá zbytek hlavy, ale mě to nějak jako nevadí, mě tak jako jde o to, aby se to líbilo mně, tak někdy jsou takový rozpočatý ty lidi. Tohle je tady rodák z Českých Budějovic, Karla asi znáte všichni. To je foceno na jeho farmě nebo ve Skrýšově, myslím. Je to hezké se dostat k takovýmto lidem. Jeho bratra jsem také fotila na Skrýšově. Tohle je Bára Basiková, to jsou fotky pro její poslední album, co vydala asi před dvěma lety. A je to jako... Je to bezvadný teďka, že mi už nikdo do toho nekecá a můžu si to fotit, jak chci, takže to je většinou rozmazaný a je to všechno jako nakřivo a kompozičně blbě, ale je to jako moje, no. A jinak, co miluju, to je tohleto, to je, vlastně to se nepozná už vůbec nic skoro, to jsou takový moje volná tvorba, když jezdím po cestách, je to focený všechno na film a to je na jednom zámečku v Bretani, to jsou takový hortenzie, když zapadalo světlo. No a tohle poslední fotka, to je z mobilu, to miluju vlastně úplně nejvíc fotit na mobil teďka, protože s tím už není vůbec žádná práce a to je na mém oblíbeném místě v protialkoholní léčebně v Českém dvoře, Červeném dvoře, tam také ráda se chodím uklidňovat, takže to je tak asi všechno.